Vánoční strom, který bude zdobit hradecké velké náměstí, pochází z městské části Věkoše. Tak je to smrk stepilý, je to strom z městského pozemku, je zhruba 14 metrů dlouhý a váží zhruba 2,5 tuny. Uříznutí, naložení a přesun ohromného smrku není vůbec jednoduchou záležitostí. Náročné je to vždycky, jenom záleží na šikovnosti těch lidí, všech celého týmu, kteří to dělají. Takhle, když se to umí, tak už pak to vypadá celkem snadno. Ale je to jenom zdání. Jinak výhodou bylo, že ten strom rostl blízko komunikace, je tady relativně malý provoz, takže dá se říct, že ty podmínky tady byly velmi dobré. A tady je už strom naložený a putuje na velké náměstí. V odpoledních hodinách ho už obdivují Hradečané na velkém náměstí a nastává fáze zdobení. Technické služby letos ozdobí ve městě celkem 37 stromů, a to více než 20 000 žárovek či diod. V plné kráse se Hradečanům celá vánoční výzdoba města představí v sobotu 28. listopadu.